Linda Nosková v barvách pro budoucnost porazila Anastasii Judityuk 6-3-6-1. Jaký to byl zápas? Byl to skvělý zápas, já jsem hrála dobře už od začátku. Já jsem s ní vlastně hrála před týdnem ve Starých Splavech. Tam jsem bohužel prohrála ve třetím setu, ale vlastně díky tomu zápasu jsem věděla, co mám dneska hrát. A taky jsem to používala, nekazila jsem moc, využívala jsem každý šanci, co jsem měla a to jsem asi udělala dobře. V čem byl to největší rozdíl, co jsi zlepšil od posledního zápasu? Já jsem to moc kazila, moc jsem to spíchala už od prvního míčku, jsem to všechno chtěla urvat vlastně. A teď jsem si připravila situaci a nakonec jsem to zabila buď na síti nebo vítězným úderem. Jaké to pro tebe bylo hrát na Antuce v takovém vedru? To není zase takový vedro dneska, já jsem zvyklá taky na větší, ale samozřejmě já jsem ještě do včerejška neviděla, že budu dneska hrát, tak jsem si nějak musela připravit všechny rakety a tak, takže... Ty jsi nastoupila místo Brandy Fruhvirtové, bylo to úplně na poslední chvíli? No, včera večer mi zavolal pan trenér, že možná budu hrát a dneska při snídaní mi říkal, že budu hrát, takže všechny rakety jsem si musela vyplíst, omotat, připravit se na zápas, ale nějak jsem to zvládla dobře. Je pro tebe lepší, když takhle nastoupíš a nemusíš na to myslet? To je mi jedno, já na to nemyslím ani když jako o tom vím třeba týden předtím. Tak...